Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 50. 44. 58. 18. 22. 28. 30. 29. 78. 40. 55. 41. 23. 10. 56. 61. 25. 71. 11. A číslo 70. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Devět, čtyři, devět, osm, osm a jedna. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.